jedním z těch našich významných budoucích generátorů příjmů, zisku, peněz pro další dividendy je právě oblast rozvoje a jednou z těch významných oblastí rozvoje, která je vidět v naší EBITě, je právě investice do obnovitelných zdrojů. V České republice těch příležitostí moc není, díky tomu, že ta podpora už vlastně prakticky není na těch úrovních, na kterých byla v minulosti. Ani ty přírodní podmínky nejsou tomu vhodné, na rozdíl od jiných zemí, které jsou relativně bohaté. To znamená, obyvatelstvo si rádo zaplatí za tenhle ten typ zdrojů. Jsou tomu politicky nakloněni a mají přírodní podmínky, které to umožňují, takže například pobřeží moře, které samozřejmě je násobně větrnější než vnitrozemí, v jakékoliv zemi. Díváme se primárně na Německo, kde jsme vybudovali portfolio asi 100 MW dnes za ten loňský rok. Díváme se ještě dále, jak na onshore projekty, tak na offshore projekty, to znamená projekty na moři. Dále se díváme na Benelux, Francii, Velkou Británii, prostě tenhle ten typ trhu. Jak to vypadá s vašimi aktivy v Bulharsku? Naše aktiva v Bulharsku jsou nabízena k prodeji. Vlastně děláme něco, co se jmenuje market sounding. To znamená, díváme se po trhu, kdo by mohl mít zájem o jejich nákup. Neběží žádný tender, žádná oficiální soutěž. Je to opravdu jenom debata s možnými kupujícími. V momentě, kdyby přišla nabídka, která by mohla být zajímavá, tak bychom se pustili do toho plnohodnotného procesu. Pokud ne, tak si ta aktiva dál necháme, budeme provozovat tak, jak je provozujeme do dneška.